Dobrý den, milí přátelé, zdravím vás ze severního ostrova z Tongariro Národního parku. Dnes mě čeká další Great Bowl. Celkem před sebou mám 65 km, 4 dny, no uvidíme, možná to nám za 3. Naložil jsem si 16 kg, což je takový můj standard poslední dobou. No a možná si říkáte, čím je Nový Zéland překvapí tentokrát. Na horách jsem byl, velká jezera jsem viděl, pobřeží jsem taky prošel, tak co třeba sopky. Dnes ráno jsem vyrazil před svítáním, abych toho stihl co nejvíc. Jinak Tongariro národní park je nejstarší národní park na Novém Zélandu a čtvrtý nejstarší na celém světě. Je zapsaný na seznamu UNESCO, a to z přírodního a i z kulturního dědictví, protože tato oblast je posvátná pro Maory a má pro ně spirituální význam. Teď stojím v lávovém řečišti. Tady tekla láva z téhle sopky. Jinak nevím, jestli to poznáváte, ale tam nahoru nesl Frodo prsten. Jo, je to takzvaný Mount Doom. Vyškrábal jsem se tady na Mount Tongariro, sopku, po které se jmenuje celý národní park. Dávám si takový obídek. A jinak pro zajímavost, sopka, na které stojím, má 1978 metrů a vybuchla naposledy v roce 2012. To znamená, celá tahle oblast je sopečně aktivní. A tady ta za mnou, ta vyšší, která má 2291 metrů, ta vybuchla naposledy v roce 1977 a poprvé před pouhými 2500 lety. Takže na sopku ještě je to takové malé miminko. Oh, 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 oh
Tak včera jsem to odbouchal, poslední hoďku za tmy, takže jsem si úplně nemohl vychutnat tu měsíční krajinu. Ale můžu říct, že jsem si to maximálně užil. Měl jsem krásné počasí, protože třeba v květnu bylo na krateru minus 8 a já měl 3 stupně. Dal jsem ještě extra výstup na Mont Tongariro a na posvátné jezírko Blue Lake. No a ke konci můžu říct, už jsem toho měl plnou, však vy víte co. A bylo to brutal. Opravdu jak z jiného světa a já jsem rád, že jsem si tento hike taky splnil. Počasí nám dneska moc nepřeje. Je mlha, mrholí a mě čeká posledních 23 km. Snad se všechno podaří a dojdu v klídečku k autu a zakončím tím celý Tongariro Northern Circuit Track. Tyhle loop tracky mám rád. Člověk si hodí takové kolečko, obejde si pěknou část národního parku a skončí tam, kde začal, aniž by se musel vracet a vidět zase to samé na cestě zpátky. No nic, já doufám, že se počasí ještě nezhorší a pokračuju. Tak tohle je hodně luxusní, ale já se jdu podívat ještě na jednu historickou. Old Waihohonu, nejstarší chata na Novém Zélandu. Byla postavena roku 1905. Tady jsou nějaké relikvie, protože chata byla postavena z důvodu blízké sjezdovky, takže sloužila lyžařům. Spat se tu nesmí, protože to je historická budova. A jak vidíte, komfort taky tady extra super nebude. Muži a ženy tenkrát spali odděleně, tady je ještě ženský pokoj. No nic už tady není. No zatímco muži spali v teplíčku, tak ženy prý jediný luxus, co tady měli, bylo zrcadlo. No já myslím, že Nový Zéland udělal od té doby velký skok v rovnoprávnosti pohlaví a příkladem je určitě Prime Minister Jacinda. Today, I am announcing that cabinet agrees we are ready to move into level 2. Tak jo, to bylo malé historické okénko. No a já mám před sebou ještě další 15 km. Takže pokračuju.
Tak ještě 9. A obcházím nádhernou sopku za mnou. Je to paráda, fakt si to obejít. Luxusní zážitek. Už jen 4. A blížíme se do velkého finále. Tady je ta moje cirkulárka. Tak jo, mládeži, tohle byl severní okruh v Tongariro národním parku a tenhle trek jsem šel v červnu a dneska máme 10. září, to znamená nějaká doba uplynula, no a mezi tím jsem musel pracovat a jestli mě sledujete, tak víte, že jsem skončil tady v Opotiky s 8 dolary, že jsem tak dojel, no takže už to mám za sebou, práce je u konce, to znamená nějaké 2 měsíce jsem poctivě denodenně odbouchal. No a na co se můžete těšit příště? Ještě mám teda jedno takové kratší videjko, které bude o tom, co jsem tady dělal, jo. Paní majitelka mi nechala letět dronem nad jejím pozemkem, nad jejími sady, takže uvidíte, jak to tady zhruba vypadá. No a já už se pomaličku chystám na další dobrodružství, takže klasicky vás poprosím o odběr. Kdo ještě z vás neklikl na odběr, tak může tak učinit. Podpoříte tak můj kanál, podpoříte tak i moji další tvorbu. Takže vám děkuju, dnešní video je u konce a mějte se krásně.